na nos, na pusu, na bradu, až budeš na ti, tak to pustí. Kam padne, tak ti odkreslí. Když bude vorel, tak je to kluk, když bude pana, tak je to holka. A vždycky kam to dělá, jako spadne, já vždycky budu kreslovat. Když to spadne na no, ale tak, tak nějak. Takhle jo. No, no, no. Mám jec a pak to pustí u bradu. No, až budu pravě, tak se jednou pustíš, jen tak lehce a... A máš 10 pokusů, jo? Tak to je... A vy měli jsi ale na půlce, vej? To je právě to, že když jenom kam to spadne, tak... No, Katře, ty jsi prosím byla za 10 koruny, jo? Venda, to je málo, to je dobrá půlka. To jsi smáky. Koukejte na mě. Ne, dobrý. Zas relaxem, vám taky nalijeme červené vínko. Počká, ne, počká, aby nevíš. Tohle písničku si určitě nenechte ujít o 17. hodině. Zpívat bude taky malý sám. Můžu jo? Já to radši udělal před tebou, aby. Jdu jo? A nebo najdou. Thank you. Karolský? Jo, a když mi takhle spojí, tak to jsou dvojčata. Jo, mám dvojčata skoro. Jaký? Kristu, anebo. Pozor, pozor. Nové vozy Octavia jsou s porou až nejvíc. Klimatizací a výhodnou tělou. Když se přijde na letní nabídku, nebo kladu do čehlavy. OK. No, Vaší pěty. Zelený. Ale vidím, že to je prdel. To je prdel. Ty vole, zase tak to jsou, kluk, jo. To jsou trojčata. Já bych na tu tvě radši skákat tamhle. To je prdel nějaká, že jo? Ne, to je prdel. Tak se směje. Že pana, no, tak prší. Tak to je holka. Ale jako, no, jasný tam máš teďka, že to je prostě už trojčata. No, doktor byle, já jdu do bazénu. To si vysvít někam mimo. Já jsem vyhrála. Doma kolik má? Si myslí 10krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě 4krát. Ne, jdeme se pojat, kolik, jak to budeš mít? To je prdel, prostě já to vím, ty nějaká. Ne, to si přestří. Přestřík! No, mladej kluk se poznám, jo? Je, zase přestřík. Ještě dva, jo? Ty vole, ty nebudeš mít nic snad, ne? Ty vole. A tam pročata? A tam matam. Nesnáším 10 korun, jestli to bude pravda. Jo, ale holka. Nedáte mě na Facebook, jo? Ne, dám si tě na Facebook. Ne, v žádným případě. Holka. Ještě jednou. A tak jdeme počítat. To za tím komunitá. Holka, takže máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8krát máš čistý, no, 7krát máš čistý semeno, 2krát šloupě někam jinam. Já bych to, že máš tak maximálně pěknou píču. Ale tady. Já jsem to tušil.